Ahoj, jsem tady zase s Jurkem a ahoj. Jsme fakt rádi, že se vám naše minulé vztahové video líbilo a tentokrát bychom to chtěli pojmout možná trochu humorněji, protože když se minule to video přidávala, tak jsem narazila na spoustu zaručených hráčů českého internetu, jak mít fakt harmonický vztah. Takže na ty bychom se chtěli teď podívat a reagovat na ně, protože některé rozhodně za reakci stojí. Tak začni ty přečti svůj první, přečti svůj zaručenou českou radu, myslím, že tady zdroj je super.cz. Dám tady potom i odkazy na ty články, ze kterých jsme čerpali samozřejmě. Toto? Mhm. Když se ptáček zatoulá, nebudeme se na něj zlobit, naopak ho pochválíme, že se vrátil do klece a ještě mu za to nasypeme zrní. A je velmi super rada, no. Vzhledem k tomu, že tenhle ten článek je rady ženám ke šťastnému manželství, tak si myslím, že ten ptáček asi v tom máš být ty a to klec je asi ten náš vztah skvělý. Hej, tak co si o tom myslíš? I don't get it really. No, každopádně na to hned navazuje dvojka, která je zatloukat. To myslím, říkal Plzák, ten je vůbec taková studnice trefných českých rad vztahových. A ještě tam je aneb, co oči nevidí, to srdce nebolí. No, tak jako... Kde začít s touhletou radou? Honestly. Já si myslím, že... Jestli spíš vztah vnímáte jako klec, tak to bych asi v tom vztahu nebyla. Tím bych začala, že bod číslo jedna je vztah není klec, jsi tam dobrovolně, tak když tam nechceš být, tak asi tam nebuď, no. Jestli tohle je ta rada k šťastnému vztahu, tak já nechci mít tenhle ten vztah. Či další. Dobrá manželka by se měla tvářit tak, že má její manžel vždycky pravdu. Všem budoucím manželkám proto neuškodí hodiny dramaťáku. What? No, to je vrhale super.cz, to zaručené rady to jako, do manželství. To je for real? No jasně, že to je for real. Však je to screenshot, vidíš, že jsi to tady napsala sama. Okej. Okay. Tak prostě, já nechápu, prostě, hele, holky, co se s těma klukama hádáte, jako jeho ego to klidně neunese, že by neměl pravdu, hele, diskuze do moderního vztahu nepatří, jste se úplně zbláznili, o ničem hlavně nediskutovat, jako fakt, prostě nějaká konverzace o nějakých tématech, pane bože, do kuchyně pěkně a hlavně by vás žádný blbý nápady nenapadaly. Já si myslím, že žena vždy pravdu. Jo, já už vím, jak to funguje, hele. Manželkám se tvrdí, že muž má vždycky pravdu a manžel se tvrdí, že žena má vždycky pravdu, to jak má eliminovat podle mě tu konverzaci. Okay. Že si jenom jako kývete na všechno asi, potom je to v pohodě. Takhle to funguje, ne? Funguje? Ale měl byste to zkusit, já jsem za. Jak vám to funguje? Napište nám. Napište. Kdo nic nehledá, nic nenajde. Sure. Zapomeňte na šmírování v mobilu a mailu, nebo snad chcete číst milostné SMS od jeho milenek? Já nevím, mě na tom baví to, že vlastně neexistuje ta varianta toho vztahu, kdy nikdo nepodvádí. Takže jako, toto jsou rady, že automaticky assuming, že... Ten muž je prostě cheater. A kto? Kto má milostné e-maily? Ja vím, že to je also 1990s, ne? Is there like a new form of, like, že... list? Tak já si myslím, že možná, když jako nechceš být moc očividný s těmi SMS-kama, tak si začneš psát maily. Podle mě tam, hele, v mailech to by mě rozhodně nenapadlo, že budeš být milostné. Zprávě, tak kdyby si chtěl si asi začít psát s milenkama, tak začni po mailu, protože mě fakt nenapadlo. A to je podle mě dobrá rada, hele, když seš podvádět, po mailu. Ženy, to... tohle nedělejme. Osobně jsem se ptala mužů. Takže to píše žena? Aha, tohle to píše žena. Myslíš, že happy?
Jestli já si trošku nevím, vzhledem tomu, že ta rada, která následuje a je to číslo 5 z 10, tak je trochu pochybuji, jestli vůbec ve stavu, když tohle to se dostalo na pětku. Ale okej, okay, no pojď okay. Učni to. Osobně jsem se ptala mužů. Nevytírejte nám pod nohama, nemluvte o nás s kamarádkami, ani v dobrém, netahajte nás po nákupech. Teraz hrubým a in caps. Nedávajte nám držať vašu kabelku. Nechtejte po nás i po letech, abychom vám znovu pravidelně vyznávali lásku. Vždyť jsme to párkrát udělali už. Tak jasné, jasné. Wow, this is just all wrong. No, ale musíme to prostě, tohle si musíme rozebrat po vodech, tohle to je dobrý. Okay. Jakože jak je tohle to číslo 5 prostě? Myslíš, že ten člověk je vůbec ve vztahu? Já fakt o tom pochybuju. Podle mě to je skrytý muž, který... který je prostě... Který si prostě ale myslí, že je král. Alebo já nevím. Já taky nevím. Hele, nevytírejte nám pod nohama. Dobré, takže jemu nestačí, že už někdo vytírá, ne, ale on nemusí. Jej, ale... Ale nechce, aby mu to dělal pod nohama, hele, to je zásadní, hele. Bič, vytírej, ale ne, když já tam jsem a ne mě pod nohama. Nemluvte o nás s kamarádkami, ani v dobrém. Jako já si myslím, že... Why? Já nevím, jako myslím, že to... Jakože jsi insecure, že? Že prostě... Já nevím. Se nemůže nikdo o tě bavit, ale prostě musíš... Ne, nevím, jakože ten vztah jako you keeping it secret, nebo máš nějaký, ale podle mě ti tenhle chlap tě pošle jako seznam témat, který se s ním, o kterým se s kamarádkama bavit můžeš, ty jako probíráš, kde holky se tě zeptají, jak to jde u vás doma, řekneš, to nemám na seznamu, no. O tom se bavit nebudeme, no takhle to funguje podle mě, ne, nebo já nevím. To je asi normální prostě. No. Netáhajte nás po nákupech. OK, OK. Toto je podle mě v pohodě. Musím pochovat Martinu, že většinou nakupuje online. Maybe too much, ale keď jsme v obchode, tak tam strašně dlouho. Ještě keby dojdeme, že lenže in and out, sure. Ale... Takže toho to bereš tak jako to dobrá good, ráda. To je good, to je good. Že poslouchejte to holky, netáhejte chlapi po nákupech, jo? Ale jestli podle mě myslím, že oni myslí i grocery shopping. Jsi si jistý? To je pohodě. Tak tyhle tady to máte prostě netáhat po nákupech. Asi nejdůležitější, lebo to je hrubým a velkým. No a to je zpětky nejdůležitější, to je jasný. Ani to potom není tak důležité. Nedávajte nám držet vaši kabelku. Jakože... Tak jako... Hele, já si myslím, že prostě to je tím, že ten chlap se cítí tak jako insecure v tom svém mužství, že třeba by ho mohli zahlídnout nějací jiní muži s kamelkou a snad by si mohli neprávě myslet, že ta kabelka je jeho, ne? To je ten problém. Tak můžeme kabelku, co? Muž nemůže být držet kabelku. Se nemůže, nemůže, hele, holky, tohle to je důležitý, číslo 5. Je to zvýrazněný, je to napsaný velkým písmem, nedávat držet kabelku, já nechápu, prostě tomu rovno usekněte péro, protože to je to stejný prostě. Tak jako, proč bys si brala kabelku, když ji potom dáváš držet mužovi? No tak dobrý, ale tak třeba máš tu kabelku a potřebuješ si, já nevím, zavázat tkaničku, nebo já nevím, platíš. Jako rozhodně se stalo, a to určitě nestojí za bold caps mention. No já si myslím, že to rozhodně nestojí za bold caps číslo 5 rada do vztahu jako z 10. Podržet jako... na chvíli, sure, ale jakože nechápem, dáváte držet, že si vezmete kabelku a hned ju podáte mužovi, že? A ano, again, napište prosím. Spravíme statistiku. Nechtějte po nás i po letech, abychom vám znovu pravidelně vyznávali lásku. Vždyť už jsme to párkrát udělali. Možno to je ten problém, lebo podle mě, keď si toto myslíš, že je pravda, tak potom tam asi musíš dodržovat tyto primitivnosti, aby si dokázala s někým žít. Lebo tak vyznávání lásky je mega důležité, podle mě. Tak...
Ale ne, to stačí, jako párkrát za život to stačí. Jako viem si predstaviť, že muži existujú takýto, čo to tak majú, ale ten vzťah musí byť taký... Chladný? Taký neosobný, alebo ja neviem. Ja neviem. Však, keby si mala iba roommate. Jo, ty máš iba roommate. Ktorý ti nemá vytierať pod nohami. No jasne, no. Vyvarujte sa byť naší pani učiteľkou a matkou. Cituji přímo slova mnoha mužů, potvrzeno. Tam je napísané. Já jsem to určitě nepotvrdil. Já si myslím, že to je, hele, to psal moderní muž, on totiž nechce, aby si byla jeho matka, takže nechce, jakože nechce od těch žen, aby mu prála, vařila, uklízela, protože to dělají normálně matky, ne? Takže tím pádem tohle to je vlastně dobrá rada. Mm-hmm. On chce, abyste byli vyrovnaní partneři, ty mu prostě nezní nezakazuje, jakože víš co, on ty mu nic nezakazuješ, protože se na věcech domlouváte. A všetko asi vie, keď ani učiteľko nechce. Prostě tohle to je moderní muž, který jasně ví, co chce, ví, umí se o sebe postarat a nechce, aby mu to někdo prostě říkal, protože by se cítil prostě blbě, že jo? Sále, tak mega vyvrací a presně matka ti robí všetky věci, keď si malý, aspoň dala matěk, moja určitě. A potom zase to nemá robiť, ale ty zároveň chceš, aby robila ty domáce práce? Jako, že myslíš, že tyhle ty rady se to navzájem vyvracejí? Hej. No, jako já vůbec nevím, jak si tohle to mám, jak tohle to mám pochopit, za to vím, že je to v devítka v tom stejném článku. Ale dobře, no, tak budeme to brát tak, že prostě je to moderní muž, no, že to chápe přece už. Mm-hmm. Nepotřebuje už matku ani učitelku. To je dobře, hele, tak to doporučujem. Good for you. No a tohle ta desítka u mě, to je podle mě úplně nejlepší. Fakt. Žena má o 30% víc propojení mezi mozkovými hemisférami než muž. Mm-hmm. Is that true? Já nevím, hele, nevygooglíme si to. Let's. Tak je to právě, nemám či o 30%, ale jsou hemisféry určitě víc propojené. Takže, tak tým pádom pokračujeme. Mm-hmm. Vycíti každou přetvářku či náznak lži a tak je to především ona, kdo vytváří sexuální, partnerskou i rodinnou pohodu v manželství. Je to ona, kdo se umí dohodnout, nesmí ale převzít mužské způsoby řešení problémů, protože my jsme jinak wired, obviously. Každý muž je nakonec přesně takový, jakým ho jeho žena, tím, mm-hmm. jak o něm myslí a mluví, jak ho chválí a co od něho očekává, udělá. Tak apparently prostě já jsem takový human, všechny ženy jsou takový human lie detectors v podstatě. Za to, že máš viac prepojené hemisféry, mm-hmm. čo vlastně absolutně nesouvisí s tím, či dokážeš vycítit něco. No ale tady tenhle ten článek to píše, tak já nevím. No, a ty ale... vytváře sexuálnu, partnerskou a rodinu pohodu manželstva. Já ji vytvářím, no, rozhodně. Jako, jestli jsi se mnou, prostě podívej se. Je to jasný. Se špatný vztahy můžou ženy. Já nevím, no, jako prostě podle mě to tam úplně jasný. Kdo jiný by za ně mohl, jako dva lidi v tom vztahu? Já bych to nedokázal. Já nedokázám vytvářet atmosféru. No to rozhodně. Ženu. Já vůbec necítím, jako tady, že něco vytváří. Já se něco vytvářím, tak je to, jsem to rozhodně já. Jo. Takže ty jsi vlastně, ty jsi takový můj, tak jsi takový můj emocionální retard. Já sice nemám být tvoje učitelka, ale pozor. Já sice nejsem tvoje učitelka. Ano. Ale jsi přesně takový, jakým tě udělám. Mm. Tak já nevím, ty jsi můj golem, nebo jsi takový můj Frankenstein prostě. Ty jsi můj vztahový Frankenstein, já si tě prostě vytvořím a jestli nejsi dost dobrý a v tom ten vztah nefunguje, tak jsem si tě jenom já blbě vytvořila. Your fault. Do prdele. A potom prostě, a víš, jak se to řeší, ale potom se s tebou rozejdu a jenom si někoho lepšího začnu prostě od nuly. Začnu znova vytvářet.
To je můj vzkaz všem ženám. Viň sama sebe, nikoho jiného. Musím povedať, že každý muž je nakonec přesně takový, jaký mu žena udělá. Mm-hmm. A hneď před tím, že vyvarujte se být naší paní učitelkou. OK, takže další contradiction. Ale jakože ano, naučila si ma veľa věcí. Určitě si ma vytvarovala, alebo určitě ovplyvňuješ to, jaký som. Ale já si myslím, že it's mutual. No, ne, to je, podle nich to není mutual. Ale podle nich se lidi navzájem neovlivňujou totiž. Já jsem len taká vesel. Taká bezduchá schránka, která se len pohybuje po bytě a... Nechám se ovládat. Hej. Ty prostě jenom děláš to, co ti říkám v podstatě. Ale jako já, to ale, není, ale to není tak jako že nejsem moje učitelka. Nejsem, ale to není prostě to není tak očividné. Ti nemůžu říkat, co máš dělat jako. To je dost to je tricky. Komplikované, složité. To je celá jako celý způsob jako intrik. Celý způsob intrik a manipulací, kterým já dosahuju toho našeho úžasného vztahu. Jero nic dělat nemusí. Teda on si myslí, že něco dělá jakoby. Ale to je stále na moje práce. Tak jak to hodnotíme ty rady českého internetu? Jež, primitivnosti. Ale já si myslím, že to je úplně geniální. To je prostě tak debilní a že je to úplně geniální. A hlavně, proč si někdo myslí, že this is the way? A myslíš si ale, že podle těchto rad jako někdo fakt žije? Jo. Jo. Určitě. Jako... Podľa mňa ľudia, ktorí si myslia, že asi, že sú fakt podradení alebo niečo, že si myslia, že to má takto byť. Mhm, jako že podřízený tomu ako... Stereotypom je vlúdne. Stereotypom, mhm. Že muž zarába, žena upratuje. Co iného by dělala, there's že? No communication. No. Navzájem předstíráte, že má ten druhý pravdu. A asi sa nelúbite, keď už... Ale lebo to nechceš ani hovoriť a... Tak to asi tak není. To je prostě návod pro spolubydlící. Že ten vztah je jakoby, že vy jste spolubydlící. Prostě už se nemáte rádi. Neříkáte si to prostě. Prostě každý spíte s někým jiným, zatloukáte to. Obviously, co jiného jako... Ten druhý mám vždycky pravdu, protože proč s ním vůbec komunikovat, to radši prostě mu od všechno odkejvu, než abych to řešila, že jo. No, já nevím, jak tam souvisí s tím to vytírání pod nohama, nebo kabelka. To už asi řešíte prostě jenom takový lehovaní. Dobrý, no, tak jo. Tak takový podle mě dobrý návod pro spolubydlí. Jak úspěšně předstíhám, že jste ve vztahu je podle mě shrnutí těch rád. Anyways, děkujeme za pozornost. Myslím si, že jsme prokázali, že máme nějaký skill, takže když nám pošlete svoje dotazy, klidně anonymně, tak myslím svoje vztahové dotazy, tak my nám na ně rádi dáme svoje rady. Myslím si, že k tomu máme co říct. A jo, vidíme se příštího videa. Cheers.